Kolik mi budeš platit, ty zmrda? 0 korun. Ty kungo. Ty štětka, ty jebaš. Ale do píči on neschodil. Já jsem to vypl. Pomož mi aspoň, kurva. Sorry, já jsem to vypl. Do píči on neschodil, pomož tam hodit. Čura. Já moje prdel. Teď tam někomu něco vypadlo. A moje prdel, jak píše. Vyplatí se 4 Royal Coca-Cola za 80 korun. Ne. A Pepsi ne za 70. Ne. Jsou tam 4 a ty se vyplatí. Ne, ty se nevyplatí. Fanta. Vinea. Vina, ty by se vyplatili. Ty jsou dobrý jako. Já vyplatí by se nečula. Do píči. Dobrý den, pojď. Gugu gaga, Pojď sem, baby. Dělej tu ninju teď jak tady. 33. Je 33. To můžeme jít ještě k nám, kde byla. Nejdu. Pojď. Nejdu. Jdeme za ním středou, ty kopště. Tam za ty takhle. Jo. Do píči. A už mě bojí zase noha. Nebo oba. Braj. Oba. Hej, tam je to úplně. Kde? Jak to dělá? Kde seš? Jako? Co ti jebe? Tady to má, ne? Do píče. Asi tady tátu nebude. Kurva, jaj. Ne, tam tátu je, co má. Tam to má. Tak to nemáš, ty kokote. Mám. Já jsem ji měl. No, ne. Tam je... No, pojdeme do píči. Já vím, co chceš jít. Co? Jdeme jít prácu. Bez toho se neobejdu. Gdy Ronaldo, skibidi Ronaldo. Ty pičo, tady má flašek. Čurák, starý. Otevři se. Wingardium Leviosa. On tam je nějaká krabice s košíkem. No tam je nějaká. Hej, košík může být třeba 10 kajda, nevíš. Podle mě ukodí zpátky. Tak budeme klidit? Ty pičilo, co tam dal? Ne, nechto. Ne, hej, tam bude 10 kajda. 5 kajda, vole. 10. Dávej se 5. No a co jako? I 10. Děkuji, a to je taky pravda zase třeba, kdyby... No. Počkej, co? Nenatáčej mě furt. Ne, taky To nejsou, do prdele. Jaj. No, takže my jdeme u tejcuj. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Chlebiosa, počkej. Cože? Že to tam máš? Máte spolu.